Krásný den, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video budou moje top objevy z dekorativní kosmetiky za rok 2021. A video s péčí o pleť nebo s objevy v péči o pleť už vyšlo, takže když tak mrkněte do popisku a bude to tam. A nicméně jako první doufám, že jste si užili svátky. Teďka je takové to mezisváteční období, tak doufám, že se ho užíváte v poklidu, že třeba máte volno, pokud to bylo možné. No a že si užijete i dnešní video. Jako první nebudu mluvit o make-upu, ale znovu vás upozorním na tyhle krásné náušnice, které jsem dostala od jedné z vás jako dárek. Sama je vyrobila. Jmenuje se Pavla. Ale bohužel, ptala jsem se, nemá e-shop ani nějakou velkou výrobu, takže nemohu vám dát tip, kde takovéhle krásné náušnice sehnat, ale říkala jsem si, že vám je tady ještě jednou takhle ukážu v akci. Já už jsem je ukazovala v nějakém dřívějším vlogu, ale na sobě jsem je zatím v žádném videu neměla. Takže tak. A teď už se tedy vrhneme na tu dekorativní kosmetiku. Pro mě byl rok 2021 takovým rokem objevování spíš produktů na tváře, na pleť. Nemám tady až tolik věcí třeba na oči, ale ve výsledku tady asi z každé kategorie něco málo najdeme, takže se na to rovnou vrhneme. A já začnu produktem, který je někde na pomezí takového jako primeru a dekorativky a je to Brightening CC Serum od značky By Terry. A já ho mám tady v tomhletom velmi tmavém odstínu, což je 04 Sunny Flash. Myslím si, že původně to bylo myšleno jako rozjasňovač pro tmavé typy pleti, ale je to krásný produkt, který vlastně té pleti dodá takový lehonký bronzový nádech. A musím říct, že velice hezky funguje pod make-up, ale i samostatně. Samozřejmě pokud ho nanášíte samostatně a jste tak světlý typ, jako jsem třeba já, tak je potřeba se jako trošičku dávat pozor, abyste si neudělali nějaké mapy, ale taky se to dá použít jen prostě na takové jako zvýraznění pleti. Pokud jste třeba snědší typ nebo v létě opálené, tak je to krásný projasňovač. Ale já ho teda používám hlavně pod make-up, abych pleti dodala takový jako nádech barvy a funguje naprosto skvěle. Takže tohle to byl jednoznačně velký objev. Kdo mě sledujete pravidelně, víte, že mám ráda takový ten Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Tenhle produkt je tomu velmi podobný, akorát teda ho mám v tom tmavém odstínu. Jediná věc, produkty značky By Terry obecně až na výjimky bývají velmi výrazně parfémované vůní růží. Toto není výjimka, takže pokud vůní růží nemáte rádi nebo obecně se spíš parfémaci v kosmetice vyhýbáte, asi by vás to nezaujalo, ale já teda musím říct, že tohle to byl určitě objev letošního roku. V průběhu roku jsem se taky vrhla na objevování různých nových make-upů, protože jsem poměrně dlouho používala pořád to samé dokolečka a letos vyšlo hned několik produktů, které mě zaujaly, plus některé jsem měla dlouhodobě na nějakém pomyslném wishlistu. Všechno jsou to produkty z kategorie spíš jako méně nebo málo krycích make-upů až po takové středně krycí make-upy. Točila jsem samostatné video, zase vám ho když tak nalinkuju sem, je teda už někdy z léta, ale většina těch produktů, které jsem v letošním roce vyzkoušela, tak je v něm obsažena. No a dneska jsem teda vybrala top 3, které mě fakt jako zaujaly úplně nejvíc. Hned na začátku roku, nebo na přelomu roku 2020 a 2021 jsem vyzkoušela asi jako poslední na světě MAC Face & Body. Původně jsem si ho koupila tady v tom odstínu C1, což je takový, řekla bych, můj zimní odstín. No a teďka v rámci Black Friday jsem si dokoupila ještě odstín C3, který je teda samozřejmě tmavší a buď je míchám dohromady, nebo používám ten, který prostě odpovídá víc mému aktuálnímu tónu pleti. Tento make-up je na bázi vody, je velmi lehoučký, v podstatě v první vrstvě spíš tak jako lehce sjednotí pleť, ale nemá téměř žádné krytí, nicméně dá se lehce navrstvit. O tomto make-upu mám úplně samostatné video, takže buď ho dám zase tady do karty nebo do popisku videa. Ke každému produktu, který vám tady dneska budu ukazovat, se pokusím dohledat video, kde jsem ho používala, abyste se když tak mohli třeba podívat, jak vypadá ten produkt v akci v nějakém líčení, takže když tak prohlédněte popisek videa. Každopádně tohleto je skvělý make-up, naprosto chápu, proč je tak jako kultovní, proč je tak oblíbený a řekla bych, že z toho, co tady mám, je to možná i jako top make-up vůbec, který jsem zatím vyzkoušela. Fakt mi jako skvěle vyhovuje.
A pokud byste ho chtěli vyzkoušet a máte možnost jít do nějakého butiku MAC a případně do některých parfumerií Douglas, kde taky mají stojany s MACem, tak si neváhejte říct o vzoreček. Já jsem si ho vlastně taky vyzkoušela a vybrala až na základě vzorku, který jsem si v MACu vyzvedla, takže určitě doporučuju. Make-up, který podle mě letos vyšel, ale nejsem si úplně jistá, ten MAC Face & Body, to je jako stoletý make-up, i když letos vyšla tady tahleta inovace, ale musím říct, že mi teda přijde, že jsou oba stejné. A letos podle mě vyšel tady tento, který se jmenuje Stay Naked Hydromaniac Tinted Glow Hydrator. Je to od značky Urban Decay. A i když tam teda píšou, že to je jako Tinted Glow Hydrator, tak tady zároveň píšou Medium Coverage. Což bych řekla, že odpovídá. Tohle je rozhodně víc jako make-up, zatímco ten MAC Face & Body rozhodně začíná spíš jako lehké tonování a až podle toho, kolik ho navrstvíte, tak potom už jako má trošičku i vlastnosti klasického make-upu. Tohle to je rovnou make-up. Velice hezky vypadá na té pleti, má takové to střední krytí, v podstatě tak jako slibují, takže už to není tak super přirozené, jako třeba ten Face & Body, ale na druhou stranu vypadá na té pleti opravdu skvěle. Nedělá žádné vrstvy, hezky drží během dne. Musím říct, že jsem velmi spokojená, mám ho v odstínu 30 light a je to parádní odstín a i třeba jako co se týče mé barvě pleti přechod mezi létem a zimou. Vyhovuje mi naprosto skvěle a musím říct, že tohle to bylo velké, velké překvapení. Vůbec jsem netušila, že takhle dobrý ten make-up bude a docela dlouho jsem i odkládala to vyzkoušení, ale nakonec musím říct, že se dostal do vlastně top trojky za letošní rok. A pokud byste chtěli srovnání s Make Up Forever Reboot Foundation, protože vím, že ten má spousta z vás rádo, tak tohoto bych řekla, že je trošičku jako matnější verze. To krytí je přibližně stejné, konzistence je tady víc krémová, ten Reboot Foundation mi přijde takový jako lehce tekutější, ale řekla bych, že jsou si jako velmi podobné. Pokud máte rádi Reboot Foundation a nemáte vysloveně hodně suchou pleť, tak si myslím, že tady tenhle ten můžete klidně taky vyzkoušet. No a poslední, co je vlastně tady u mě taková jako horká novinka a hned se to stalo velkým oblíbencem, takže si nemůžu odpustit ho tady zmínit, je True Match Nude Plumping Tinted Serum od L'Orealu. Je to normálně z drogérie, obsahuje to 1% kyseliny hyaluronové a tohleto je opravdu tónovací sérum. Do té pleti se krásně vpije. Dodá jí takový jemný, sjednocený nádech, ale nemá teda žádné jako krytí, nebo to krytí je fakt jako minimální. Je to podobné jako třeba Face & Body v jedné vrstvě, jo? Fakt jako tu pleť to lehce sjednotí, ale nezakryje to nějaké pupínky, jizvičky a tak. Bohužel na rozdíl od Face & Body, alespoň na mojí pleti, tohle to se nedá vrstvit. Když to se snažím jako použít v další vrstvě, tak se mi začne ten make-up žmolkovat. Myslím si, že to může souviset s tou kyselinou hyaluronovou, protože séra s kyselinou hyaluronovou se rádi žmolkují a možná je to taky ten případ. Ale v té jedné vrstvě ten make-up vypadá božsky. Krásně se vpije, na té pleti si krásně sedne. Já třeba nemám ani příliš jako potřebu ho pudrovat, protože on si sedne do takového jako přirozeného polomatného finiše. Fakt jako když nanesete sérum a ono se prostě vpije do té pleti. Nevím, jestli bude vhodný na úplně suchou pleť, protože jako sice má tu kyselinu hyaluronovou, ale všichni víme, že kyselina hyaluronová funguje tak, že musí mít něco, co jako z čeho natahuje tu vodu, takže myslím si, že, nebo takhle, nevím, jestli prostě pokud máte hodně suchou takovou tu pleť z sklony až třeba k šupinkám, jestli by tohle pro vás nebylo příliš matné. Ale já jsem teda naprosto jako okouzlená. Koupila jsem si odstín 2 až 3 light, který je teda tmavší než moje pleť, ale stejně jako u toho MAC Face & Body, když netrefíte úplně 100% ten odstín, tak to nevadí, protože to krytí je takové jako jemnější. A tím pádem tu pleť to prostě jako hezky sjednotí a třeba trošičku otonuje víc jako dotmava, ale vypadá to dobře a já tím, že právě tu a tam používám různé samoopalováky, tak jsem si vzala tady tenhle ten tmavší odstín. Je to pecka, jako musím říct, že z drogerie jsem takhle dobrý make-up asi ještě neměla.
Jako není to klasický make-up, nekryje to, ale vypadá to nádherně. A i když ho mám teprve asi 14 dní, 3 týdny, tak po něm sahám velmi, velmi pravidelně. Musím říct, že já mám takový vždycky to, když mám něco nového, tak to pořád jako používám. Takže teďka úplně jako osunu na vedlejší kolej ty dva, které jsem vám před chviličkou ukazovala. Ale musím říct, že tohle se prostě drogérce velice povedlo. Pokud něco takového lehce hydratační, nebo ne hydratačního, lehce tonujícího zháníte, tak jako doporučuji minimálně si to v té drogerii oskoušet. Fakt si myslím, že tohle je hodně povedený produkt. Tak pokud jde o korektory, tak tady mám zase jednu relativně novinku, kterou jsem si už teď velmi oblíbila, a jednoho celoročního oblíbence. Ten celoroční oblíbenec je Clinique Even Better All Over Concealer and Eraser. Je to korektor, který, když jsem začala používat, tak mě za stolik neoslnil, přišel mi takový jako normální. Ale přijde mi, že čím víc jsem ho používala a čím víc jsem ho střídala s nějakými dalšími produkty, tak mi docházelo, že je vlastně super. Je určitě více krycí a takový jako hutnější, ale není to zase extrémně krycí suchý korektor, který by třeba pod těma očima dělal nějakou velkou paseku. Samozřejmě nedokážu říct, pokud máte jako extrémně suché oční okolí, jestli vám tenhle ten korektor bude taky vyhovovat. Ale myslím si, že by mohl sednout většině typů plati. A je to takový ten typ korektoru, který můžete použít jak na kruhy pod očima, tak i třeba na pupínky nebo jizvečky, že není jako rozjasňující, takže jako, jak bych to řekla, nezdůrazní nějaké nedokonalosti. Některé korektory, které jsou třeba primárně určené na oblast pod očima, mohou být nevhodné na pupínky a jizvičky, ale tenhle ten je podle mě opravdu jako na celý obličej. Velmi hezky se rozpracuje, hezky si jakoby sedne do takového jako polosednutého finiše. Já teda ho lehce pudruju, ale rozhodně nepotřebuje nějaké velké množství pudru. Na hodně suché platě si myslím, že možná nebude pudr potřebovat vůbec. A fakt jsem s ním byla velmi spokojená, už ho mám v podstatě téměř spotřebovaný. Jinak pro referenci měla jsem odstín 2T VN01 Flex a je teda světlejší než moje pleť. Má spíš jako, já ho spíš používám do oblasti pod očima právě na projasnění, díky tomu světlejšímu odstínu. Samozřejmě ale mají daleko víc těch odstínů. Mají i světlejší, mají i s podtónem do růžova a samozřejmě mají spoustu tmavších. Takže tohle jednoznačně můžu doporučit. Velmi mile mě to překvapilo. No a korektor, který jsem si pořídila až teďka v nedávné době v rámci nákupu na Black Friday, ale od té doby ho v podstatě používám výlučně a jsem moc spokojená, tak je tady tento 24 Hour MAC Studio Fix Smooth Wear Concealer. Je to teda korektor od MACu. Jak můžete vidět, mám ho ve dvou odstínech. Tenhle ten je na mě dost světlý. Já jsem ho kupovala online, takže jsem si ho neměla možnost vyzkoušet. A musím říct, že tenhle ten je opravdu hodně světlý. To je N2TV15. Tady ten druhý je lepší, to je NC20. Ten je teda s podtonem do žluta, stejně jako celá řada NC. Tenhle je s podtonem do růžova, stejně jako celá řada N2TV. Většinou je pod oči kombinuju, na obličeji používám samostatně tady tu NC20, ale musím říct, že ten korektor je super. Je velmi krémový, ale pak si jakoby sedne na té pleti, takže se s ním velmi dobře pracuje. Dokážete ho rozpracovat fakt do krásné tenunké vrstvičky. Má velmi dobré krytí, podobné bych řekla jako ten Clinique. Není to takový ten úplně full coverage, jakože zakryje to úplně všechno, ale na druhou stranu krytí má jako velmi dobré, není to zas nic lehoučkého. Ale tím, že ho dokážete rozpracovat do tak jako tenunké vrstvičky, tak mi přijde, že potom na té pleti vypadá velice přirozeně a taky se díky tomu nemá takovou tendenci slévat do vrásek, protože čím jakoby méně toho produktu tam dáte, tím samozřejmě méně se vám bude slévat. A tenhle ten právě podle mě jako dobře kryje a vypadá velice hezky i v tenké vrstvě. Takže si troufnu říct, že by mohl sednout i tím z vás, kdo máte už nějaké vrásky kolem očí. Já ho teda lehonce pudruju, zase není to produkt, který by potřeboval příliš mnoho pudru, sedne si poměrně dobře sám o sobě. A ačkoliv ho mám teprve měsíc, tak rozhodně z těch korektorů, které jsem letos vyzkoušela, mě zaujal s tím Clinique nejvíc. Tak klasický pudr tu nemám žádný, používala jsem nějaké běžné, co jsem tady dospotřebovávala, něco z drogerky, něco z high-endu, takže se rovnou přesuneme na bronzery a tam teda velkým objevem pro mě byl krémový bronzer od značky NARS, je to v odstínu Laguna, je teda takhle jako poměrně tmavý,
je potřeba s ním jako opatrně, je hodně pigmentovaný, ale velmi dobře se s ním pracuje, krásně se na té pleti rozpracovává a dá se nanést i jako velmi jemné vrstvě. Zároveň má fakt jako krásný neutrální odstín, myslím si, že sedne spoustě lidem. Pokud jste hodně snědý typ a nesednul by vám, přišel by vám světlý, mají i tmavší variantu Casino. Tenhle ten produkt je označený jako limitka, ale třeba na stránkách Narsu pořád je k dispozici. Nevím, v české Sephoře, tam se vždycky ty produkty tak jako objeví, pak nějak zase zmizí, pak se zase objeví. Teďka tam třeba zase byla ta paletka, která byla loňskou vánoční limitkou od Narsu, takže nevím, ale já mám velmi dobrou zkušenost s objednáváním přímo ze stránek narscosmetics.eu. Mývají tam i dobré akce, takže tu a tam můžete i něco ušetřit a hlavně tam mývají k dispozici i věci, které jsou už jako dlouhodobě označované jako limitky a dívala jsem se schválně před tímhletím videem, že tam ten bronzer pořád je, takže pokud jste ho třeba někdo chtěli a nestihli u nás, tak můžete mrknout, jestli by se vám jako nevyplatil objednat z těch stránek. Samozřejmě je tam nějaký minimální limit, abyste to měli bez poštovného, takže asi objednávat jenom ten bronzer se nevyplatí, ale pokud máte rádi krémové bronzery a nejste úplná jako bledulka, protože to si myslím, že by na vás byl hodně tmavý, ale pokud jste třeba můj odstín pleti nebo trošku tmavší, tak tohle doporučuji k vyzkoušení. Myslím si, že je to jako fakt skvělý bronzer. Dokonce bych řekla, že mi sednul víc než ten od Chanelu a to je co říct, protože ten já mám fakt moc ráda. Co se týče pudrových bronzerů, tak já jsem jich jako tolik tenhle rok nevyzkoušela, ale nakonec jsem se sem rozhodla zařadit ten, který ale už bohužel asi neseženete. Je to tady tento od značky Marc Jacobs, je to jejich Omega Bronzer. A musím říct, že je to jeden z mých jako nejoblíbenějších bronzerů vůbec. Je to bronzer, který má na můj obličej skvělou barvu, je tak akorát pigmentovaný, abyste to s ním nepřehnali, ale zároveň abyste nemuseli půl hodiny rejdit v tom bronzeru, než něco berete. Je za mě skvělý. Bohužel značka Marc Jacobs Beauty zřejmě na trhu skončila, nebo alespoň tak to vypadá podle posledních informací, které jsem viděla. Takže už byste ho asi sehnali jenom v nějakých výprodejových akcích. Ale jako je to za mě objev, takže jsem ho sem zařadila, i když se teda omlouvám, že vám ukazuju něco, co už si asi nebudete moci pořídit. Pokud samozřejmě se Marc Jacobs nerozhodne opět tu řadu vrátit. Nicméně mám tady ještě další produkty, které obsahují bronzer. Jedním z nich je tady tahleta miniaturka od značky Natasha Denona. Je to tady ten Bronze and Glow. Já myslím, že jsem tuhle miniaturu... Já tady mám dvě ty miniatury. Jedna je s bronzerem, druhá je s tvářenkou, uvidíte ji za chviličku. Jednu z nich jsem měla v loňském Look Fantastic adventním kalendáři, jednu jsem si koupila, nevím, která je která. Každopádně tohle teda obsahuje rozjasňovač, který je na mě bohužel trošku tmavší, ale naprosto skvělý bronzer. Ten bronzer je, to asi vidíte na první pohled, odstínově teplejší než třeba ten Marc Jacobs, ale na pleti vypadá skvěle a má i velmi příjemnou konzistenci. Takže musím říct, že tuhle paletku jsem si nesmírně oblíbila a když už o ní mluvím, tak vám ukážu i tu druhou, i když to není v úplně logickém pořadí, ale proč ne? Je to teda paletka, která je takhle zlatá, jmenuje se Blush Glow Duo a obsahuje teda takhle světlejší rozjasňovač a takovou krásnou korálovou lesklou tvářenku. A já jsem tady tyhle ty dva produkty sebou vozila na cesty. Teďka jsem byla sem na dovolené v létě, tam jsem je měla sebou a měla jsem je sebou i teďka na služebních cestách, které jsem absolvovala na podzim. A prostě ta kombinace těch produktů je skvělá. Tady využívám tvářenku i rozjasňovač, tady teda hlavně ten bronzer, který je ale parádní. A musím se podívat, jestli náhodou ho Natasha Denona nemá i jako v samostatném balení, protože ona má i bronzer jako samostatný produkt. A skvělá konzistence, skvěle se s nima pracuje, fakt jsem byla maximálně spokojená a tohleto jako můžu doporučit. A navíc tím, že jsou to tady ty mini paletky, tak jsou samozřejmě i o něco cenově dostupnější než klasické produkty značky Natasha Denona. A teďka jsem se dívala, že ta tvářenková by snad měla mít nějakou sestřičku novou. Tak to si asi taky budu na ní muset podívat. Ale tohleto byly teda taky rovněž objevy tohohle roku rozhodně.
No tak když už jsem se takhle vrhla k těm tvářenkám, tak se podíváme i na další paletku, kterou jsem si nesmírně oblíbila. Taktéž jsem ji sebou vozila na cesty. A je to tady tahle ta krásná paletka od značky By Terry. Obsahuje takhle takový jako bronzer, lomeno bronzovou tvářenku. Tohle to je takový neutrální, mírně rozjasňující pudr, který potenciálně se dá použít jako na celý obličej nebo jako takový fakt hodně jemný rozjasňovač. A je to jemnější podle mě než Hourglass, ale je to spíš jako ten Hourglass pudr na obličej, ne jako Hourglass rozjasňovač. A tyhle ty dvě tvářenky. Tyhle dvě tvářenky zkombinované dohromady dělají tu nejkrásnější svěží barvu, kterou jsem snad kdy viděla. Trošička téhle, protože ta je hodně pigmentovaná, s tím si můžete snadno udělat marfušku. A potom větším štětcem, nebo prostě jenom víc rozblendovat, když máte jenom jeden štětec, tady tu světlo, která je takový až jako růžový rozjasňovač, ale prostě to vypadá tak peckově na těch tvářích, že tohleto jako musím prostě zařadit mezi objevy už jenom kvůli těm odstínům. I když teda musím říct, že i ta konzistence je výborná. Ty stíny jsou lehce takové, jak bych řekla, méně slisované, lehce takové jako volnější, ale dobře se nabírají a dobře se rozpracovávají po těch tvářích. Oproti třeba té Natasha Denoně, která se taky výborně rozpracovává, ale ta pánvička je taková tvrdší, taková jako že víc slisovaná. Tohle je takové volnější, víc sypké, nebo nevím, jak to mám říct, ale na té platě to vypadá taky skvěle. A jinak teda má to nádherný obal. Mají teďka ještě jedno provedení, které já jsem si taky koupila, ale nakonec jsem ho poslala dál, protože mi úplně neslušily ty odstíny, co v něm byly. Ale musím říct, že konzistence By Terry pudru je taky něco, co mě velmi milé překvapilo, takže asi do budoucna tuhle značku taky budu chtít trošku víc prozkoumat. Jenom zase upozorňuji, parfémováno růžema. Pokud to nemáte rádi, pokud vám parfumace růží vadí, nebo celkově parfumace v kosmetice vadí, tohle vás asi nenatchne. No a poslední tvářenka, kterou bych tady zmínila, protože já jsem ji letos zkusila poprvé, i když to je taky takový jako řekla bych, ikonický produkt je NARS Orgasm. Tohle to je krásná korálovo-růžová tvářenka se zlatým leskem. Na tvářích vypadá skvěle, svěže, podle mě prostě dokonalá letní tvářenka. V létě jsem ji používala téměř výhradně. Já jsem si ji koupila myslím si, že to bylo letošní limitované balení, takhle jako růžové, zrcadlové. Oni mají Orgasm v té standardní řadě tvářenek samozřejmě, ale protože je to fakt asi nejpopulárnější odstín, který NARS má, tak ho pravidelně dávají do různých limitovaných edic, takže já jsem si koupila tohleto, které patřilo do letošní letní kolekce, ale jako musím říct, že naprosto chápu, co na ní všichni mají, protože ta tvářenka je opravdu krásná. Je lesklá, takže určitě, nebo určitě, za sebe bych ji už nekombinovala s rozjasňovačem. Myslím si, že si sama o sobě s tím leskem vystačí a jako dostatečně, ale věřím tomu, že je to odstín, který bude skvěle vypadat na spoustě typů pleti, ať už jste spíš světlejší typ, nebo studenější typ, ať už jste snědší typ, nebo teplejší typ. A myslím si, že tohleto fakt sedne spoustě lidem. Samozřejmě pokud jste hodně, hodně tmavé, tak to na vás možná bude víc jako rozjasňovat, ale myslím si, že pokud jste takový ten běžný středoevropský typ nebo barva pleti, takže to na vás bude vypadat skvěle a já teda musím říct, že jsem si ji velmi oblíbila. Tak vidím, že tohle to bude dlouhé video, tak doufám, že vám to nevadí. Můžete se ho třeba pustit k nějakému povánočnímu úklidu. Každopádně vrhneme se na oči. Tady teda nemám těch produktů až tolik, protože nějak jsem se víc soustředila letos na to zkoušení produktů na tváře. Nicméně, co mě velmi zaujalo, byly tyhle ty dvě čtyřčata od značky Viseart. Tu já mám dlouhodobě ráda, už od nich mám nějaké produkty a musím říct, že jsem byla vždy velmi spokojená, ale tady tyhle ty kvatra mi přišly prostě super, že jsou jednak cenově dostupnější, protože značka Viseart patří k těm dražším značkám, ale taky, že jsou prostě tak jako hezky vymyšlené tón v tónu, ideální na jednoduché každodenní líčení. Myslím si, že tohle je prostě typ produktu, který ocení každá žena, která se prostě líčí takovým, jako řekla bych, běžným způsobem do práce. Samozřejmě od Viseart najdete i mnohem větší paletky, ale taky dražší paletky. Ale pokud by se vám líbilo nějaké takovéhle kvatříčko a zároveň nejste úplně neutrální typ holky, nebo milovnice neutrálního líčení, tak teďka před Vánoci vyšly, myslím si, že se
4 nebo dokonce 5 novými variantami a ty jsou i barevné. Takže se když tak na to mrkněte, já jsem ji kupovala z Cult Beauty, seženete je i jinde, třeba na Beauty Bay, ale jsou prostě fakt jako krásný. No a potom tady mám ještě jednu paletku, která mě letos velice zaujala. Ono jich teda jako asi bylo ve výsledku víc, ale já jsem zase vytáhla to, co mě prostě první přišlo na mysl, když jsem přemýšlela o největších jako objevech letošního roku. A to je tady tahle paletka od značky Charlotte Tilbury. Tohle to je varianta, která se jmenuje Charlotte Darling Look. A je takhle v teplých takových jako oranžovo-zlatých odstínech, nebo oranžovo-měděných odstínech by se dalo říct. Teďka má i takovou jako víc neutrálnější paletku a vím, že mi jedna z vás psala, že je úplně skvělá, což jste mi neměli psát, protože teď ji budu potřebovat. Ale chtěla jsem říct, že v téhle paletce je zatím zdaleka nejlepší konzistence stínu značky Charlotte Tilbury, kterou jsem vyzkoušela. Já mám ráda všechny její stíny. Zatím jsem od ní nevyzkoušela žádné oční stíny, kdybych řekla, no tak to ne, to prostě se nedá použít, nebo to mi absolutně nesedí. Ale v téhle paletce mi přijde, že se ta konzistence úplně jako nejvíc povedla z toho, co jsem zatím teda měla možnost vyzkoušet. Ty stíny jsou krásně krémové, jsou jemně lesklé, dodávají takový jako lehce sofistikovaný look. Já jsem s ní nalíčená, ale jenom tak jako lehce, takže není to taková reklama na ně, řekněme, v tomhletom líčení, ale myslím si, že jsem s ní dělala video přímo, kde jsem se s touhle paletkou líčila, takže vám zkusím ho dohledat a nalinkovat. Každopádně tohleto je skvělá paletka a pokud byste si od značky Charlotte Tilbury chtěli něco jako pořídit, tak určitě tady tu mini paletku můžu doporučit a předpokládám, že v té nové variantě víc jako neutrální, že bude ta kvalita taky takhle dobrá. Musím říct, že značka Charlotte Tilbury mi přijde, že má tu kvalitu hodně jako konzistentní napříč těmi řadami, protože z některých těch jako typů produktů jsem toho vyzkoušela už víc a vždycky mi přišlo, že to jako bylo super, takže tahle paletka byl jednoznačně velký objev. Pokud jde o řasenky a další produkty na oči, tak musím říct, že ačkoliv jsem toho letos docela dost vyzkoušela, tak mi teďka jako nevytanula na mysl žádná, kterou bych vám jako doporučila v tom smyslu, že by byla tak výjimečná. Obecně mám ráda produkty od značky Maybelline a vím, že letos byla taková ta růžová, hned někdy na začátku roku v růžovém obalu s plastovým kartáčkem. Ta byla moc dobrá, ale už ji tady nemám, bohužel si úplně nepamatuju, jak se jmenovala. Zkusím vám dohledat fotku a někam jí sem dát. Ale jinak, co se týče dalších produktů, které jsem vyzkoušela, tak i když třeba byly fajn, tak to není jako něco. Co by se mi prostě vybavilo a řekla bych, že se k tomu jako určitě budu vracet. Co se týče produktů na obočí, tak já jsem letos objevila, tak by se dalo říct, profesionální barvení a úpravu obočí, takže od té doby už úplně jako neřeším dokreslování obočí, protože tím, že já mám těch chloupků poměrně dost, tak když jsou obarvené, tak vlastně už nic moc dalšího nepotřebují, takže jenom tu a tam mezi tím barvením použiju nějakou tušku. Ale co jsem naopak teda začala používat, co jsem dřív nepoužívala, tak jsou bezbarvé gely na obočí, protože tím, jak to obočí je obarvené, tak už vlastně jediné, co chce, je ho zafixovat, případně trošku jako vyčesat. No a ten, který jsem si velmi oblíbila, je tady tento od značky Anastasia Beverly Hills. Já jsem ho dostala v ničem, takže nekoupila jsem si ho, i proto mám jenom tady tuhletu miniaturu, ale musím říct, že je fakt jako velmi dobrý, že mi přijde, že ty chloupky hezky drží, hezky zafixuje, akorát už je takový ten hutný, že na těch chloupcích dělá takový ten chrupkavý efekt, takže pokud třeba máte rádi, když to obočí je takové jako pořád přirozeně hladké, asi by pro vás úplně nebyl. Stejně tak, pokud se rádi hrabete v obočí, tak by pro vás asi úplně nebyl. Ale pokud hledáte něco na zafixování obočí, tak tohle to za sebe můžu doporučit, tohle mi velmi sedlo. Tak a nebojte, už se začínáme blížit do finále, mám tady už jenom produkty na rtech. Začnu tím, co mám teďka na rtech a to je Yves Saint Laurent, je to jejich Rouge Volupt Shine Lipstick a já ji mám teda v odstínu 87, myslím si, Rose a Freak, nebo tak nějak se jmenuje. Já jsem si ji koupila jako takový dárek ode mě pro mě, když jsem byla na služebce v Bulharsku. Už dlouho jsem tyhle rtěnky chtěla zkusit a musím říct, že jo.
chápu, proč je mají všichni tak rádi. Tohoto je odstín, který vypadá krásně, svěže a tak jako podzimně. Dovedu si představit, že tahle konzistence rtěnek bude skvělá i pro další odstíny. Nevím, jestli pro všechny takové ty hodně výrazné, protože jsem viděla, že třeba dělají i červené. Možná bych se trošku bála, že se to bude rozpíjet, protože je to takový jako hodně krémový balzám, ale myslím si, že si v budoucnu pořídím ještě nějaký jako třeba letní odstín, protože fakt mi ta konzistence hodně sedla a čím víc ji používám, tím jako jí mám radši, takže rozhodně nelituju, že jsem si tenhle ten balzámek pořídila. Na podobném principu takové jako lehce balzámkové vrstvitelné rtěnky, ale ne teda zdaleka tak klouzavé, jako je ten Yves Saint Laurent, jsou tyhle ty rtěnky od značky Lisa Eldridge. Myslím si, že se jmenují, oni to tady nepíšou pro jistotu, něco jako Luxury Luscious Lipstick nebo něco takového. Je to rtěnka, která je principiálně vrstvitelná, takže když ji začnete nanášet, tak má jenom takovou jemnou barvu a můžete ji navrstvit až jako do plného krytí. Moje dva nejoblíbenější odstíny, já mám celkem teda tři, jestli se nepletu, tak dva nejoblíbenější jsou Kitten Mischief, což je taková krásná jako nude, neutrální barva. Na mém tónu pleti se hodí úplně ke všemu a tu, kterou jsem se taky velmi oblíbila, tak je tady tahle, která se jmenuje Rose Official, což je taková opravdu jako barva růžového květu. Krásná, taková trošku zastřenější. Já jsem si ze začátku myslela, že to nebude můj oblíbenec, ale teďka třeba k podzimním lukům mi seděla úplně skvěle. Na těch tech jsou velmi příjemné, nejsou tak super hydratační, jako mi třeba přijde ten Yves Saint Laurent, ale zároveň mají velmi příjemnou krémovou konzistenci. A zároveň na to, že jsou to jakoby krémové rtěnky, tak mi přijde, že i velmi slušně drží. Že samozřejmě, jako když třeba budete jíst a tak, tak to už jako nedají, ale neobtiskávají se. Třeba ten Yves Saint Laurent se docela jako obtiskává, protože je to opravdu hodně jako lesklá krémová rtěnka. Tyhle ty se neobtiskávají tolik a prostě vydrží i třeba mluvení a podobně, takže tohle můžu doporučit, pokud jste od značky Lisa Eldridge něco chtěli zkusit a třeba matné rtěnky, což jsou ty její ikonické, jste nevyzkoušeli nebo vám nesedli, tak tohle si myslím, že můžu doporučit. Já jsem na jednu stranu říkala, že jsem byla trošku zklamaná z toho, že jsem čekala, že to bude mít nějakou jako zvláštní konzistenci, stejně jako ty její matné rtěnky, protože ty se podle mě staly hodně ikonickými ve světě make-upu. Tohle to jsou takové, řekla bych, běžnější rtěnky, a na druhou stranu musím říct, že jsem si je velmi oblíbila, takže rozhodně jako je musím zařadit mezi objevy. Rtěnka, kterou vám sem taky dám, i když to byla limitovaná edice a přímo tuhle tu už si koupit nemůžete. A mně se hrozně líbil ten obal, ale já si myslím, že s ní zase přijdou, protože MAC tady tyhle ty jarní limitované edice velmi často opakuje. Ale nebojte, je to nádherná červená rtěnka a je nesmírně podobná klasické červené rtěnce od MACu v barvě Russian Red, což bych řekla, že tenhle ten rok byla taková moje jako ikonická červená, než jsem si pořídila tady tuhletu. A já jsem Russian Red teďka dávala pryč, protože jsem ji měla už jakoby hodně starou, ale tenhle ten odstín mi to plně nahrazuje, jinak jsem možná neřekla, že se jmenuje Moody Bloom a byla to teda jarní nebo jarně letní limitka od MACu, ale pokud by se vám tahle ta červená líbila, tak Russian Red je tak blízko, že si myslím, že byste úplně nepoznali rozdíl, a pokud by se náhodou tenhle ten odstín Moody Bloom ještě objevil a máte rádi takové ty klasické červené rtěnky, tak tuhle tu za sebe můžu doporučit. Jak říkám, teď v tuhle chvíli ji nekoupíte, ale pro mě je to opravdu objev tohoto roku, takže jsem ji sem musela zařadit. Když jsme u toho, co už nekoupíte, ale musela jsem to sem zařadit, tak jsou to i tyhle ty lesky ve formě rtěnky od značky Marc Jacobs. Tohle to jsou vlastně produkty, které jsou takhle normálně v tyčince. Je to teda taková ta tyčinka, co se dá jenom jako vysouvat, takže proto vám to ukazuju takhle, nemůžu vám to vysunout, protože už se to nedá jakoby vrátit zpátky. A je to vlastně jako velmi lesklá rtěnka nebo lesk ve formě rtěnky. Jsou nádherné, velmi krémové, velmi krásné na těch rtech. Vůbec nechápu, že jsem o nich vlastně nikoho neslyšela moc mluvit, a to si myslím, že i třeba v minulosti jsem hodně sledovala zahraniční youtubery, kde značka Marc Jacobs frčila,
A tady tyhle ty produkty jsem nějak jako nezaznamenala, nebo neuvědomuji si, že by nějak byly super populární. A velice mě mrzí, že jsem na ně přišla až teď, když vlastně už jako značku Marc Jacobs nestaženete. Ale pokud byste něco takového zhánili a našli prostě tyhle produkty někde ve výprodeji, protože Sephora ještě tu a tam nějaké doprodeje má, nebo možná i nějaké jiné stránky, které prodávaly značku Marc Jacobs, něco mít budou, tak si myslím, že tohle můžu doporučit. A teďka měla Sephora s velkou slovou. Ona značka Marc Jacobs byla dost drahá, takže oni i v té slevě byly dost drahé, ale měli je s velkou slevou, takže pokud máte rádi jako lesklé tinky, ještě byste na to někde narazili, tak musím doporučit, i když bohužel už je to taky ukončený prodej, ale pro mě to byly obrovské objevy letošního roku. No a abych to završila obrovským překvapením taky, které jsem teďka objevila a které můžete koupit a navíc nestojí moc peněz, tak je to tady tenhle ten Volumizing Tint and Glow Lip Booster od značky Catrice. Je to normálně z drogerky, stojí 100, 120 korun. Je to jakoby takový lesk, by se dalo říct. A je to takový ten produkt, který když nanesete, tak on se ještě postupně jakoby dobarví podle vašich rtů. Dělá ale velmi přirozený, krásný, svěží efekt na těch rtech. A má takovou tu plumping funkci. Takže je takový ten mentolový, štípkavý, který prostě můžete, jako máte pocit, že v úvozovkách vám to ty rty zvětšuje. Ten štípkavý efekt není nějak výrazný, já to sama nemám moc ráda, takže jako kdyby to bylo nějaké silné, tak bych vám to určitě nedoporučovala. Ale samozřejmě tohleto je strašně subjektivní, takže pokud máte velmi citlivé rty, tak věřím, že pro vás i tohleto může být prostě příliš. Naopak, pokud vám to třeba nevadí, nebo naopak tyhle ty plumpry máte rádi, tak možná, že tohleto pro vás bude i slabé, protože já si jako upřímně řečeno nemyslím, že by to dělalo nějaký jako super plumping efekt. Spíš jak to udělá takový ten vlhký, lesklý efekt na těch rtech, tak oni prostě vypadají plnější. Ale jako to mentolové štípkání tam prostě nějakou dobu cítíte. Každopádně mně se ten efekt líbí a hrozně se mi líbí ta barva. Vypadá to svěže, vypadá to skvěle, i když nejste nalíčení, i když máte jemné nalíčení, ale myslím si, že by to skvěle doplnilo i třeba nějaké kouřovky za pár korun. Pokud chcete vyzkoušet, určitě doporučuji. Myslím si, že a pokud vám prostě tady tenhle ten peppermintový efekt nevadí, takže by vás to mohlo zaujmout a bude to podle mě vypadat skvěle na spoustě tónů pleti. Je to zase takový ten růžovo-lehce korálový odtín, který je velmi, velmi sluší. Tak pro dnešní video už je to úplně všechno. Je to zase dlouhé video, ale já jsem vám tady prostě chtěla ukázat tak nějak všechny ty produkty, které mi vytanuly na mysli, když jsem začala vzpomínat na to, co mě letos nejvíce okouzlilo. Samozřejmě pořád používám takové ty své dlouhodobé oblíbence, jako jsou třeba balzámky od Narsu. To je podle mě top produkt, který hned tak něco nepřekoná, nedovedu si jako představit, že bych to přestala používat. Stejně tak třeba ten Chanel bronzer nebo Makeup Forever Boot Foundation. Pořád jsou to jakoby moje topky, ale já jsem sem chtěla hlavně zahrnout produkty, které jsem teprve letos vyzkoušela, aby to opravdu byly ty objevy roku 2021. Něco byly novinky letošního roku, něco byly produkty, které už jsou na trhu dlouho, jenom já jsem je prostě až letos vyzkoušela, ale prostě celkově tohle to jsou produkty, které mě za letošní rok asi úplně nejvíc zaujaly. Pro dnešní video je to úplně všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, když mu dáte like. A samozřejmě mi neváhejte do komentáře napsat, co vás zaujalo v oblasti dekorativní kosmetiky v tomhletom roce. No a teď už vám přeju všechno nejlepší do nového roku a doufám, že si užijete plynulý krásný přechod do nového roku a že rok 2022 pro nás všechny bude velmi úspěšným rokem. Mějte se krásně a já se na vás u dalšího videa budu opět těšit na viděnou. Ahoj!